Dobrý den. Vládne v České republice vítězná sociální demokracie nebo snad Ivan Pilip bez poslaneckého mandátu? Má ODS nějaké skutečné důkazy o tom, že Vladimír Špidla je šílenec nebo jen pomlouvá úspěšnějšího politického soupeře? Jak dlouho budeme muset tolerovat hyenismus armádních důstojníků, kteří parazitují na povodňové humanitární pomoci? Bude stát měřit stejným metrem i v kauze České spořitelny, kde je stíhán manžel ministryně Buzkové a kde v dozorčí radě figurují jména významných politiků a manželky Václava Klause? I o tom bude dnešní sedmička. Pozvání přijali ministr vnitra, místopředseda ČSSD a místopředseda vlády Stanislav Gross. Dobrý den. Dobrý den. A předseda Občanské demokratické strany a poslanec Václav Klaus. Dobrý den. No a pojďme týden zpátky. Tehdy vrcholila vládní krize. Padala slova jako demise, rekonstrukce vlády, infantilita, konec koaliční smlouvy. Vyhřezla neúcta k demokracii, k poslaneckému mandátu, k hlasu voličů a konec konců i k ústavě. Premiér Špidla a klub USDU šokovali tím, že neváhali nutit Hanu Marvanovou ke složení mandátu. Poslankyně Marvanová totiž při hlasování v parlamentu nerespektovala stranickou linii a vládě tak neprošel balíček daňových údajně protipovodňových opatření. Vyjádření špiček sociální demokracie ve vypjatých dnech vzbuzovala dojem chaosu uvnitř nejsilnější vládní strany. Sociální demokraté začali i hned jednat, co dál. Je případná možnost i rekonstrukce vlády. Těžko předpokládat, že toto bude bez reakce. Podle místopředsedy Stanislava Grosse došlo k porušení koaliční dohody, což sociální demokracie nenechá bez odezvy. Prostě nejsme žádná ořezávátka, řekl vicepremiér. Předpokládám, že ministři za Unii svobody budou nahrazeni jinými ministry. V Unii svobody zavládlo pochopitelně rozčarování. Účast ve vládě v konec celých třech měsících končí. Doufám, že Haně Marvanové už konečně dojde, že svými kroky otevřela dveře komunistům k tomu, aby ovlivňovali vývoj v této zemi. Maraton jednání o budoucnosti vlády začal v 10 hodin ráno tady v pražské Kramářově vile. Po hodině a půl pozvaní předsedové bez jediného slova opustili sídlo premiéra. Sdílnější nebyli ani v průběhu dne. Teď ještě není čas věci komentovat. Komunikovat s novináři odmítala většina představitelů Unie svobody. Pouze místopředseda této strany potvrdil, že Unie svobody ve vládě zůstane. Podle neoficiálních informací by v případě dohody musel vládu zřejmě opustit ministr pro místní rozvoj Pavel Němec. Ten by pak jako odškodnění dostal křeslo místopředsedy sněmovny za odstupující Hanu Marvanovou. Asi na to počkám do večera, třeba budou nějaké výsledky. Ke zlomu v jednání došlo po včerejším nočním jednání předsednictva ČSSD. To znovu zopakovalo, že Unie svobody už ve vládě nechce. Už 9 ráno premiér Špidla překvapivě vyzývá tři unionistické ministry, aby podali demisi. Žádnou demisi podávat nebudou, pokud nedostaneme odpověď A, to znamená, že sociální demokracie vypověděla koaliční smlouvu. S krátkým komentářem vstoupil do dění i bývalý premiér Miloš Zeman. Vládnout se musí umět, vzkázal ze své chalupy na Vysočině. Pane předsedo, co si myslíte po tom, co jsme viděli, umí Vladimír Špidla vládnout? Já myslím, že už všechno bylo za ten týden řečeno. Podle mého názoru, vy jste řekli v úvodu, že jestli je Špidla šílenec nebo ne. Já nevím, jestli padlo slovo šílenec. Já se ptám, jestli podle vás umí Vladimír Špidla vládnout. Mně se zdá, že tenhle ten první test zřetelně nezvládl. Zřetelně, myslím, že on si sám naočkoval tuto krizi, on si sám sobě vyvolal, pak ji musel velmi podivným způsobem řešit, požádal nejdříve fungujícího předsedu Unie svobody Pilipa, aby odstoupili jeho ministři, pak to vzal zpátky. Čili myslím, že to byla jasná ukázka diletantství. Použil slova typu infantilita o poslanci, poslankyni. Podle mého názoru tuto krizi opravdu nezvládl. Váš názor, pane vicepremiére, umí Vladimír Špidla vládnout? Já si myslím, že umí vládnout a že to prokázal právě v těch dobách, kdy bylo lidem nejhůř. To znamená v době, kdy tady byly povodně a kdy si myslím, že vláda svoji funkci jednoznačně zvládla a to taky velice výrazně a možná hlavně díky přispění předsedy vlády. Co se choval se podle vás Vladimír Špidla jako státník právě v době, kdy bylo třeba řešit povodňové škody a on se 6 dnů zmítal v protichůdných vyjádření? Tak za prvé si myslím, že se nezmítal, za druhé doufám, že se k tomu šílenci ještě vrátíme. Samozřejmě. Protože rozhodně bych odmítal vůbec na toto téma diskutovat. A za třetí, prostě je zapotřebí si uvědomit, co byla příčina, co byl následek. Přeci vláda prostě chtěla
získat na příští rok, protože to prostě tato republika potřebuje poměrně velký objem prostředků k zvládání povodňových škod v rámci příštího roku. Pane ministře, to jsou známá fakta, ale já teď hovořím o tom šestidenním politickém stylu, ten je také velmi důležitý. Já se k tomu dostanu. Našli jsme úspory, zhruba polovina peněz úspor, polovina peněz měla jít zvýšením příjmu státního rozpočtu. S tímto vláda jednomyslně schváleným opatřením, jak na té úsporné, tak na té zvýšení příjmové straně šla do sněmovny, a když to vládou jednomyslně prošlo, tak nikdo neočekával, že koaliční kluby s tím budou mít problémy. Čili ten problém, který vznikl, nevznikl kvůli tomu, že bychom si nějak ho uměle vyvolali. Ten problém vznikl v rámci řešení té složité situace v rámci České republiky. A pak samozřejmě přišla krize, která si myslím, že se podařilo jí zvládnout velmi rychle. Ve své podstatě to byl víkend. Instituce fungovaly tak, jak fungovat měly, to znamená, nedošlo k žádnému zdržení, a to hlavní, proč nakonec to řešení bylo takové, jaké bylo, bylo to, že jsme si prostě nemohli dovolit ten luxus, že se bude dál o týdny protahovat nějaká nestabilita vlády. Takže upřímně řečeno, kdyby nebyla ta naléhavá potřeba řešit povodňovou situaci, tak možná, že i to řešení ze strany sociální demokracie by bylo možná trošku razantnější. Takže ano, prosím. No ne, tak já myslím, že o povodních nebyla tato vládní krize, to si nikdo nenamlouvejme. Tady přeci vláda šla s pokusem vnutit něco poslanecké sněmovně a tato to vnucení nepřijala. A o tom, že vznikla krize, to nesouvisí s žádnýma povodněma, to, že vznikla krize, bylo to, že si vláda nebo její předseda dokonce interpretovali výsledek jednoho hlasování jako konec své vládní koalice, že vyvolali z toho křeč, kterou z toho vyvolali. Myšlenka, jestli fungovaly instituce, jestli v sobotu a v neděli hrozilo bezvládí v této zemi, to já myslím, že nikdo z tohoto sociální demokracie a pana Špidlu neobvinuje, ale obvinuje z toho, že se nechá takto vyvést z míry, že předvede takto zranitelnost a křehkost vlády, že nám jasně naznačuje, že v následující 4 roky nebudou-li mimořádné volby, bude jedna krize tohoto typu za druhou, a to už je pro tuto zemi velmi špatným výsledkem. Pane předsedo, vy označujete premiéra Špidlu za nerealistického politika, místopředseda ODS Langer dokonce za šílence. Tady jsou prosím citace, ne, které vám samozřejmě velmi ráda věnuji. Ne, on říká, že politika jim reprezentovaná je šílená. Takže pan Špidla a politika jim prezentovaná je natolik šílená. Šílená. Takže na pana Špidlu se to nevztahuje podle vás. Ale já si myslím, že to, co se děje... Ne, mě by zajímalo, Ano, já bych na to odpověděl, já bych si nebyl, mluvíte-li, používáte-li slovo šílená, tak je to z jisté kategorie výroku. Já ho nepoužívám, to používá z jisté kategorie výroku, demokratická strana. Pokračoval... No tak její místopředseda Ivan Langer. Ano, místopředseda Ivan Langer třeba použil toto, já bych slovo šílenec určitě nepoužil, nepoužilo ani Ivan Langer, řekl, že politika je šílená. A já bych Špidla, si kladl otázku, jestli pan Špidla je vyvážený, vyzrálý člověk, který může vést 10milionovou zemi, na to bych odpovídal, i jak předvedl v této chvíli slovem ne, ale ostřejší slovo podle mého názoru není nutné. Takže používat a není slovo šílené není na místě. Používat slovo šílené, to asi by bylo příliš silné, to já bych nikdy nevyslovil. Rozhodnou voliči, to je sousloví, kterým se politici často ohánějí, používáte ho vy, používá ho pan předseda Klaus. Voliči rozhodli, že Ivan Pilip, dočasný předseda Unie svobody demokratické unie, nebude poslancem. Právě ten fakt, že není poslancem, nemohl být podle premiéra Špidly, byl brzdou k tomu, že nemohl být Ivan Pilip ministrem. Není poslanec, nemůže být ministrem. Jak vysvětlíte, pane vicepremiére, že se týž Ivan Pilip bez jakéhokoliv mandátu, bez voličů, prostě neměl mandát, stal partnerem vaší strany pro, řekněme, tak špinavou práci, jako je nutit Hanu Marvanovou, aby se vzdala poslaneckého mandátu? Tak zaprvé, já bych se vrátil k té vaší úvodní reportáži, kde jste hovořili o tom, že Unie svobody a premiér Špidla nutil Hanu Marvanovou složit mandát. To není pravda. Premiér Špidla nenutil Hanu Marvanovou složit mandát. Premiér Špidla pouze řekl... Prosím, Mladá fronta dnes, která jistě neskresluje citace premiéra Špidly, kdyby se Hana Marvanová vzdala mandátu, tak je možné počítat s pokračovaným Unie svobody ve vládě. Dobře, ale tam... To nepovažujete za jistý nátlak?
No tak tady, pozor, vy jste hovořila o tom, že ji nutil složit mandát. A toto, toto rozhodně není nucení k tomu, ale aby složila mandát. No samozřejmě, že pokud by ano, nebo ukázal, ne, je to nátlak nebo ne, když to není. Je to vyjádření názoru, který samozřejmě může Hanu Marvanovou v tom rozhodování ovlivnit. Ale nátlak vypadá přece jinak. A jak? Jinak, no třeba to, co udělal klub Unie Svobody DEU, kdy ji vyzval k odstoupení z mandátu. My jsme ji nevyzvali, aby odstoupila. A co se týče pana z úřadujícího předsedy Unie Svobody Pilipa, máte pravdu, že poslanecký mandát nemá, nicméně má mandát za svoji politickou stranu. Je to člověk, který reprezentuje politickou stranu, přestože není poslancem, je jim legitimním zástupcem a z tohoto pohledu těžko můžeme my diktovat politické straně, že by měla být někoho jiného, pokud si ho vybrali jako prvního místopředsedu, který nastupuje v okamžiku odstoupení předsedkyně. Ale jinak, co se týče té dohody, o které tady také je řeč, tak tu dohodu přece podepsal i předseda poslaneckého klubu Unie Svobody, ten mandát má a hlasoval o ní poslanecký klub Unie Svobody a tam hlasují také jenom poslanci, kteří mandát od veřejnosti mají, čili v tomhle tom bych já žádné drama neměl. Nebo drama a nemáte neviděl. Drama ani v tom, že váš koaliční partner nutí poslance k tomu, aby se vzdal mandátu. Pokud vím, tak vaše strana v minulosti řešila takovou, řekněme, neposlušnost poslanců tím, že je vylučovala ze strany, ale nikdy, alespoň si nevzpomínám, je nevyzývala k tomu, aby odešli z poslanecké sněmovny. Já se jenom vzpomínám na to, jestli jsme nějakou takovouhle výzvu ve vztahu k některým našim poslancům udělali. Přiznám se, jestli na to přesně nepamatuju, ale v každém případě jsme několik takových situací řešili a samozřejmě, že je velmi obtížné prostě myslet si, že v poslanecké sněmovně je zastoupeno v tuhletu chvíli 200 politických subjektů. To tak není. Voliči rozhodli o tom, že v této sněmovně jsou 4 politické subjekty, z nichž jeden se rozpadl, potřebil koalicí. Ale já se vás, pane ministře, ptám, co je pro vás víc. Zde je to hlas voličů, který vynesl Hanu Marvanovou do poslanecké sněmovny, anebo rozhodnutí stranického sekretariátu, které ji nutilo, aby se své funkce, svého poslaneckého mandátu vzdala. Ale já pokud vím, o tom nerozhodl žádný stranický sekretariát, ale její poslanecký klub. Poslanecký klub Unie Svobody, to znamená soubor lidí, kteří byli také právoplatně zvoleni do poslanecké sněmovny. A ti mohou teda vyloučovat toho, kdo... Oni nikoho nevyloučili, oni dali výzvu. Je to netradiční, my jsme k tomu kroku nesáhli, nicméně, abych tady zas odsuzoval 9 dalších poslanců, na to taky prostě žádný mandát nemám v tuto chvíli. Jste řešili složitou situaci, do které se jejich politická strana dostala, jestli ji řešili správně nebo ne, to také na vaše jednou sečtou voliči. Co tomu stylu říkáte, ale vy, pane předsedo? Pro mě je to styl nemožný, neznámý, nepřijatelný. Já jsem také prožíval jako předseda vlády různě složité koalice a myslím, že vylučování tohoto typu není patřičné. Nicméně mě na tom trápí něco podstatnějšího. Mě na tom netrápí to, jak se dohodnou mezi sebou v Unii Svobody. To je skutečně jejich věc a byl bych poslední, kdo by si troufal něco k tomu říkat. Ale mě trápí, co s touto zemí, mě trápí s tím, jak bude vypadat vládnutí v zemi, kde existuje 101, 99 nebo eventuálně 199 nebo já nevím kolik a z toho plyne, že tato země bude mít obrovské problémy a tadyhle to hlasování to jasně ukázalo. Tom, myslím, musí trápit každého občana, jestli je mu milejší nebo nemilejší ten či onen zákrok toho či onoho poslaneckého klubu, to je druhá věc. Já bych hájil jednání svého klubu, ale nemám důvod, abych hájil o tom budeme ještě hovořit. Unii Svobody nebo někoho jiného. Podíváme se nyní, jak ta vládní krize dopadla. Vládní krize skončila podpisem takzvaného garančního dodatku ke koaliční smlouvě. Přestože politici celých 6 dní mluvili o rekonstrukci vlády, ta zůstala v naprosto stejném složení. Strany se v dodatku zavazují, že jejich poslanci po projednání v klubech jednomyslně podpoří klíčové vládní návrhy. A co to pro ně znamená, když slib nedodrží? Pro sociální demokraty nic, pro KDU-ČSL nic, pro Unii Svobody odchod z vlády. Jen ta se totiž zavázala, že pokud nezajistí všech svých 10 hlasů, dobrovolně odejde. Menšinovou vládu ale bude tolerovat dál. Já pevně věřím, že si vážnost kroků uvědomili i úplně všichni členové našeho klubu. O sankcích pro sociální demokraty nebo lidovce není ve smlouvě ani řádka. Teď se to stalo Unii Svobody, čili hovoří se o Unii Svobody. Považuji to za dostatečné garance
normálního běžného fungování vlády. Opozice ale pevnosti vládní koalice příliš nevěří. V dětství jsme takovémuto typu dohody říkali mír do příští války. Vláda se prodloužila svoji životnost o měsíc, ale ten krizový potenciál zůstává zachován. Nakolik je vládní koalice opravdu soudržná a zda funguje garanční dodatek, se ukáže už za několik týdnů. Tady ve sněmovně při hlasování o státním rozpočtu. Takže poslanci příliš optimističtí nejsou k tomu, že vláda se nebude zmítat a k tomu, že bude pevná. Jak se zachováte, když Unie svobody opět nedodrží smlouvu? Opět tady budou silná slova typu nejsme žádná ořezávátka, ukvapená gesta namísto, řekněme, promyšleného řešení, které by se zajistilo stabilitu České republiky. Za prvé, pokud mluvíte o tom, co jsem říkal já, že nejsme žádná ořezávátka, tak pokračování té věty bylo, že to nenecháme bez odezvy. A to se také stalo. Odezva byla a ta odezva spočívá v tom dodatku, který byl podepsán. Samozřejmě, že u takovýchto politických dokumentů neexistuje žádná sankce za jejich porušení typu, že by někdo byl k něčemu odsouzený. To prostě to u takovýchto dokumentů neexistuje. Ale samozřejmě, že to znamená v tu chvíli, že budeme vyžadovat po Unii svobody, aby splnili ten závazek, ke kterému se zavázali. V tu chvíli vláda bude pokračovat, pokud by Unie svobody takovouto věc, takovéto nedodržení způsobila, a vláda v tu chvíli se bude alespoň mít možnost opřít o, řekněme, polovinu poslanců nebo o 101 poslance. Je zapotřebí ale upozornit ještě na jednu věc. Já musím říct si k tomu jednu věc. Hana Marvanová se právě v té otázce, že vám Unie svobody, i když by opustila vládu, takže vám zachová, řekněme, věrnost a nebude hlasovat o návrhu na vyslovení nedůvěry vládě, tak v tomto bodě se Hana Marvanová zdržela. Ano, ale to stačí. To stačí, protože k vyslovení nedůvěry vládě je zapotřebí 101 poslance bez ohledu na počet přítomných poslanců. Tak i pokud pouze 100 poslanců tento závazek bude držet, tak vládě vyslovena být nedůvěra nemůže. Druhá věc, co chci ale říct, je, že my dlouhodobě v České republice nemáme stabilní vlády. Vláda Václava Klause v roce 98 žádala o důvěru v okamžiku, kdy měla 98 poslanců. A neměla žádnou opoziční smlouvu, kterou by bylo garantováno, že nebude hlasování o nedůvěře vlády. Tak měli byla jsme tam, jistou dohodu byla prezidenta dohoda, republiky, tak, což byla smlouva svého druhu, tak, též písemná. Tak, ale nebyla tam ten závazek o nehlasování o nedůvěře vlády. Byl tam pouze závazek nechat projít vládu tak, při prvním hlasování, ale ne potom v průběhu dalšího života. Čili chci tím říct, že když v roce 98 se Václav Klaus vydal na dráhu vlády bez tohoto závazku s 98 poslanci, tak vyčítat teď této vládě, že se na stejnou dráhu vydává se 100 až 101 poslancem, také problematické podle mého názoru. Prostě není dobré to v tuto chvíli vyčítat. Ona už se ale vydává po druhé, po té krizi. Nevydává se po druhé, prostě má za sebou nějaké první bolesti a pokud by ty bolesti pokračovaly, tak samozřejmě se to bude muset řešit. Tak já zde opravdu nejsem, abych obhajoval vládu, takže teď já vím, že dominantní debata je mezi vámi dvěma, ale já bych chtěl říct jednu hlavní věc. Tato krize ukázala zřetelně, že sociální demokracie a pan Špidla má 70 hlasů ve sněmovně, zatímco od 15. června se choval tak, jako kdyby těch hlasů měl aspoň tak 101 nebo 142. A já myslím, že toto bylo vystřízlivění, doufám, že to bylo jasné vystřízlivění pro něho, doufám, že to bylo vystřízlivění pro jeho kolegy ve vládě, doufám, že to bylo vystřízlivění pro vládní koalici a nepochybně i pro občany, kteří prostě vidí, že to je velmi složitá, velmi chatrná vláda, že musíme být připraveni na opakování podobných událostí. To je jediný závěr, který se z toho dá udělat a myslím, že tento týden to prokázal, že při první krizi se vláda nějak pochytala dohromady, vyřešila to způsobem, který evidentně, jak jste tady řekli, postavil Unii svobody do ještě podřízenějšího postavení, než měla předtím. Ano, to byla cena za tuto vládní krizi. A co bude dál? Uvidíme. Uvidíme a já si myslím, že tato vláda má šanci bez nějakých větších zádrhelů zvládnout ten hlavní úkol, který před nás je postavený, to znamená vyřešit povodňovou situaci,
zvládnout referendu ke vstupu do Evropské unie, vyřešit takové věci, které v životě stojí, jako je summit NATO a podobné záležitosti. A samozřejmě, pokud by se měla situace nějak dramatizovat, tak sociální demokracie se samozřejmě nebojí žádné výzvy, která potom samozřejmě v rámci toho legitimního politického procesu by mohla nastat. Jaké vize máte na mysli stručně? Tak pan předseda hovořil třeba o mimořádných volbách. Takže ani těch byste se neobávali. Já tím chci říct jednoznačně, že kdyby sociální demokracie měla začít prodávat svoji podstatu, tak rozhodně jsou pro nás přijatelnější ty mimořádné volby. To znamená, než vláda za podpory KSČM? Nebo jsou přijatelnější než co? Přijatelnější než to, kdyby jsme byli ať už v rámci tohoto uspořádání nebo nějakého jiného tlačení k nějakým velkým programovým ústupkům. To říkám zcela jednoznačně. To já myslím, že je dobré slovo a dá se říci, že teď ty komunální a senátní volby jsou takovým jistým testem, jak se lidé dívají na první 4-5 měsíců vlády sociální demokracie. To je dobrá výzva. Já myslím, že se nemáme rozhodně za co stydět. No, to bych si nebyl jist. Pochválit se musí člověk vždycky sám. Pojďme dál, nikdo jiný to neudělá. Vládní krize zkomplikovala finanční situaci krajů postižených povodní, tvrdí to jejich zástupci. Do postižených oblastí zatím přišel jen zlomek tolik potřebných peněz. Některé obce už dokonce nemají ani na odvoz kontaminovaného odpadu. To by podle hygieniků mohlo mít přímý vliv na zdraví lidí. I když vláda tento týden schválila další 600 milionovou pomoc, starostové říkají, že je to málo a hlavně je to pozdě. Takhle vypadá každodenní cesta terezínských dětí do školy. Každý den míjí haldy odpadků. Důvod? Na jejich odklizení nejsou peníze. Smrdí to. Máme strach, že z toho něco dostaneme. Komáru je tady více než obvykle a chtělo by to co nejrychlejší odvozit. No. Představuje vážné hygienické riziko a je potřeba ho urychleně odstranit. To ví i starostka města. Stěžuje si ale, že jí docházejí peníze a další od státu zatím nepřichází. Dělá nám to do značné potíže. Problém ale nemá jen Terezín. Na nedostatek peněz stěžují celé kraje. Ty peníze chodí opravdu, řekl bych, slabé slovo je pomalu. Zatím jsme měli dostat od státu 100 milionů korun. Myslím, že ještě do této chvíle nepřišli. Dochází ke zbytečnému zprodlení a obce už potřebují pomoc. Ministerstvo financí se dušuje. Děláme, co můžeme. Využíváme samozřejmě vládní rozpočtovou rezervu. Využíváme jiné rezervy. Samozřejmě hledáme všechny možné zdroje. Starostům se ale dál na stolech kupí účty a faktury. Strach mají i dlouhodobější projekty. V Praze bude nejdražší oprava metra. Bude stát 6 miliard. Z našeho rozpočtu prostě ty škody nemůžeme utáhnout. Zástupci krajů se teď kvůli problémům s přísunem peněz chtějí sejít s premiérem Vladimírem Špidlou. Takže slyšeli jsme starostku Terezína, náměstka primátora Prahy. Mohu doložit řadu dalších obcí, které ještě neviděly od státu ani korunu, například Husinec, Píšťany. Jeden názor za všechny. Slíbená pomoc obcím Severočeského kraje byla 419 milionů korun, ale dodnes jim bylo proplaceno pouze 109 milionů korun. To řekl Jiří Šulc, hejtman Severočeského kraje. Kdo nese podle vás, pane předsedo, za takové selhávání státu zodpovědnost? Je to, řekněme, rozhádaná vláda, ministr pro místní rozvoj, hejtmani, nejasné zákony. Kdo nese tak tu zodpovědnost? Tak já bych zaprvé nesváděl přesně zodpovědnost za to, jestli se obcím dávají nebo nedávají peníze na několika denní vládní krizi. To bych s tím do toho nedával. Samozřejmě slyším, stejně jako vy tady citujete, od celé řady starostů, primátorů, hejtmanů, že peníze nedocházejí, že pomoc nedochází. Nakolik je to selhání rozhodování vlády, pana ministra a dalších? Nakolik je to úřednická pomalost? Nakolik jsou to komplikované byrokratické předpisy? To je věc druhá. Ale ta kritika zde je a vláda s ní něco nutně a velmi, velmi rychle musí udělat. Protože já myslím, že hlavní jde o to, aby se povodně řešili a ne se předváděli mediální akce. Já myslím, že vláda se moc buší v prsa, jak pomohla v povodních. Já myslím, že tak nebylo. Myslím, že dominantní roli měly obce, města, kraje, starostové, primátorové, hejtmani a vynechme taková ta gesta, kdy pan ministr chodí v maskáčích, kanadách a zlatém řetízku, prostě předvádí se v televizi. Já myslím, že kdybychom se podívali na to, co se skutečně stalo, tak vládě žádnou jedničku za to nikdo dávat nemůže a myslím, že to všichni víme. Čili neodehrává se boj s povodněmi před mediálníma kamerama, odehrává se na těch konkrétních místech a tam žádné pozitivní zprávy my neslyšíme.
Nechme reagovat pana ministra Grosse. Takže za prvé, pane předsedo, myslím si, že je zapotřebí, aby se tady říkala fakta. Fakt číslo jedna je to, že každá takováhle věc má dvě základní fáze. Jedna fáze záchranářská a ty prvotní likvidační práce a druhá fáze, fáze obnovy. Já jednoznačně trvám na tom, že ta fáze záchranářská, včetně za fáze těch prvních likvidačních prací, se prostě zvládla. A zvládla se díky všem složkám, včetně složek, které jsou složkami státními, včetně složek, které řídí ústřední krizový štáb. Takže vůbec odmítám dnes diskuze na to téma, jestli se někde někdo předváděl, anebo jestli prostě někdo řešil a jiný někde v Praze v klidu seděl. Protože prostě v té době, kdy se přijímala ta nejzávažnější rozhodnutí, prostě mnohde to fungovalo docela slušně, jinde byly problémy, jinde jsme měli starostu, který seděl jak hromádka neštěstí a nebyl schopný přijmout jediné rozhodnutí a bylo zapotřebí to rozhodnutí posunout na vyšší úroveň. A to byly okamžiky, kdy šlo o hodiny. Takže tohle kritiku opravdu nepřijímám v žádném případě. Druhá věc je otázka té druhé fáze, to znamená fáze obnovovacích prací. Tam už, a to jsem říkal v době, kdy se řešily už ty prvotní záležitosti, tam už si myslím, že prostě můžeme shledávat, že někde něco nefunguje tak, jak by fungovat mělo. A tady si myslím, že prostě ta kritika v některých případech může být na místě. Pravdu má pan předseda v tom, že prostě některé předpisy vůbec nepočítají s tím, že jsou mimořádné události. Například zákon o finanční kontrole, který jsme nedávno schválili v parlamentu, dokonce jednomyslně nebo skoro jednomyslně, všemi poslanci, hovoří o takových věcech, že třeba předtím, nežli se udělá nějaký výdaj, tak musí být stanovisko správce kapitoly a nejrůznějších institucí. Pane ministře, vy zde teď možná přiznáte řadu chyb, které jsou legislativní. Pozor, já tím chci říct, že prostě vznikaly situace, kdy skutečně právní normy nepočítaly s mimořádnými událostmi. A to je dílo ve své podstatě nás všech. Já jsem šťastný, že se podařilo začátkem roku 2001, respektive koncem roku 2000, prosadit krizovou legislativu, která umožnila zvládnout ty povodně mnohem lépe než v roce 1997. A tu krizovou legislativu také prosadila tehdejší vláda. Pane ministře, ano, ale nyní pojďme k těm občanům, kteří prostě nemají střechu nad hlavou. Já myslím, že ty zákony... Já jsem musel reagovat na to, kdy prostě tady byly řeči o nějakém předvádění. Já rozumím to tomu, jste vysvětlil, ale nyní řekněte, kdy to štvalo, například ale... do Severočeského kraje... Ne, to štvalo občany, ne opozici. Pane ministře, řekněte prosím, kdy například přijde do Severočeského kraje plných slíbených 419 milionů, když tam zatím přišlo 109, abychom se chytili něčeho konkrétního. Já mám informace o tom, že těch 600 milionů korun, které vláda schválila ve středu na svém zasedání, že budou rozděleni, kde pro Severočeský kraj asi dalších 120 nebo 130 milionů korun, by měly během prvních dvou, tří dnů příštího týdnu opustit ministerstvo financí a jít tímto směrem. Ale tady je zapotřebí říct ještě jednu věc, protože ne vždycky je to tak, že prostě peníze budou automaticky chodit do různých míst, musí také přijít příslušný požadavek. A třeba v pátek jsem si dělal rekapitulaci toho, kolik žádostí zatím dorazilo na ministerstvo životního prostředí k uvolnění peněz na čistiny odpadních vod. A byl jsem šokovaný, že z obcí a podniků dorazily pouze žádosti v celkové hodnotě 4 315 000 korun. Než dám slovo panu předsedovi, vy jste byl garantem územní reformy. Víte, kolika úřady a kolikrát musí projít taková žádost občana nebo instituce, než se dostane k vám na ten stůl, aby vy jste si přečetl, kolik ta instituce nebo ten občan požadují? Za prvé ke mně se žádná ta žádost nedostane, protože to řeší na ministerstvo pro místní rozvoj. Řekněte, kolikrát? Schválně, Reportéři hospodářských novin to spočítali, já vám to potom řeknu. Řekněte. Podle toho, kterou žádost máte na mysli. Žádost o finanční příspěvek. Pozor, počkejte. Pokud mluvíme o příspěvcích, které zapotřebí ze dne na den, aby lidé měli, tak to jsou ty dávky sociální péče. Tak se shodneme finanční příspěvek na povodněmi zničený byt, prosím. Abychom hovořili o konkrétní věci. Tak teď pan předseda říkal, že dávky sociální... Nechme nyní pana předsedu, já se vás ptám. Já pana předsedu nemůžu nechat. Ale já, když dovolíte, tak mu dám slovo, až mi vysvětlíte,
Jestli víte, kolika úřady a kolikrát musí projít žádost občana o finanční příspěvek na povodněmi zničený byt? Předkládá se prostřednictvím krajského úřadu na fond bydlení a z fondu bydlení se finanční prostředky zase zpětně přes krajský úřad proplácí. No, bohužel a je možno to udělat také prostřednictvím. Zjištění reportérů Hospodářských novin jsou taková, že občan musí na obec, tam se dozví, že musí na okres, tam se dozví, že musí na kraj, z kraje pošlou na ministerstvo žádost o dotazník. Občan dostane stejnou cestou zpět bianko dotazník, vyplní ho. A ten dotazník opět putuje na to ministerstvo. To je sice hezké, ale v tu chvíli teda je to jednoznačně problém těch obcí a toho kraje. Potřebuje na každém obci a na každém kraji. Ale já znovu kraji říkám, vy jste byl garantem územní reformy, pane ministře. A co s tímhle má územní reforma společného, paní Bohušíková? Že právě, že se vytvořilo mnoho těch úřednických mezistupňů. Ne. Tak tohle nemá s územní reformou nic společného, paní Bohušíková, ale v každém případě. Takže za to mohou ty obce a občané. Občané za to nemohou rozhodně. Takže obce. To je jedna věc, paní Bohušíková, kterou bych chtěla, aby zazněla zcela jednoznačně. Druhá věc je, jestli každý úředník, ať už na centrální, krajské, nebo okresní, nebo místní úrovni, ví, co má dělat. Jestliže víme, že jsou obce, kde nefunguje třeba internet, kde je všechno toto zveřejněno a není zapotřebí, aby někdo si chodil pro formuláře až na kraje, tak pokud to nefunguje na obcích, tak je věcí okresního úřadu, případně kraje, a aby nečekali. Úřady, ale jste řídil vy, pokud se nemýlím. To se mýlíte, paní Bohušíková, neřídil. Okresní úřady jsou orgány všeobecné působnosti státní správy v území, jsou součástí rozpočtové kapitoly ministerstva financí a jediný vztah, který k ním má ministr vnitra, je ten, že navrhuje vládě jmenování nebo odvolání přednosti okresního úřadu. Ale to jsme u jiného zákona. No to je pravda, pane předsedo. O to se s vámi vsadím. Ne, dobře, takže abychom to ukončili, ale může za to nefunkční internet, částečně funkční úředníci na úřadech. Paní Bohušíková, nevkládejte mi do úst, co jsem neřekl. Já jasně říkám, že problém je, že úředníci leckde, a teď už je jedno, jestli na vládní úrovni, krajské úrovni, okresní úrovni nebo místní úrovni, někdy přesně nevěděli, co mají dělat. A to je prostě pravda. Ale není to věcí toho, že by vláda neposkytla včas podpory. Pokud tady byla řeč o dávkách sociálního zabezpečení, do včerejšího dne bylo vyplaceno 9962 rodinám podpora v celkové výši 214 milionů 491 tisíc korun. To nejsou malé peníze a to jsou peníze, které už ty rodiny mají. Co se týče rodičů s dětma, bylo vyplaceno 1689 rodinám dalších skoro 21 milionů korun. To jsou ty peníze, které ty lidi získávali během prvních několika dnů. A pokud jde o programy finanční podpory obcím na zajišťování náhradního ubytování, na to vláda uvolnila 2 miliardy korun, které jsou v tuto chvíli už k dispozici. Přesto, že parlament díky opozici nám sabotoval získat další finanční prostředky pro příští rok. Necháme nyní reagovat pana předsedu. Takže je zapotřebí, aby ty věci zaznívaly zcela jasně. Tak já bych začal tím, že pan minister říkal, že problémem je, že jsou komplikované legislativní požadavky, například ta finanční kontrola a podobně. Já jsem vystoupil, pan ministr mě poslouchal v parlamentu a říkal jsem, rozdělme v legislativní nouzi zákony na dvě skupiny. Na zákony, já jsem řekl, takzvané usnadňující obnovu a rekonstrukci a zákony přesouvající peníze od lidí ke státu, daňové zákony, permanentní změny daňového zákonodárství. A říkal jsem, pojďme rychle všichni ruku v ruce udělat to první, udělat ty usnadňující zákony, kde bychom odbourali některé tyto věci, které bychom rychle mohli udělat. A místo toho vznikl spor o daních, o tom, aby se zvýšilo daňové zatížení. Já myslím, že to byla hrubá chyba vlády, také vedla k této vládní krizi, jak jsme o ní diskutovali předtím. A bohužel se některé ty usnadňující věci nepodařilo udělat. To je pro mě alfa, omega všeho. Kdy vláda přišla rychle s několika rasantními návrhy, tak se lecos mohlo dosáhnout a každý rozumný člověk by byl proto, aby se tyto, jak já jsem nazval, usnadňující věci udělali. Takže prosím, pojďme touto cestou a o penězích fakt nemluvme, protože já jsem opravdu... O těch penězích se bavíme, ty lidi je potřebujou. No, o lidem penězích v každém případě ano, a že je nedostávají a dostávají zpomaleně, mám podobné výstřižky z novin, jako tady předvádí paní Bobošíková. Ale vy mluvíte o makropenězích, o penězích, které chce vláda dostat od občanů do ruky daňovými a jinými cestami. A tam já říkám naprosto jasně, škody, které bude hradit stát, budou v řádu 30-40 miliard.
to je částka vysoká, ale relativně velmi malá. To jsou tak 4-5% státního rozpočtu, ještě k tomu rozdělené do 2 až 3 let. Takže o tom, jestli vláda může hrát s 1% svého státního rozpočtu okamžitě, druhý den, bez velikánského žádání parlamentu, já myslím, že to je úplně jasné. A ta chyba, kterou jste hrubou udělali, zaplést do toho ty daňové zákony, místo nějaké SOSové půjčky, pokud byste zrovna neměli pokladně nějaké peníze, nemusela vzniknout tato krize, lidé mohli tyto peníze dostávat dříve. Já myslím, že to se jenom vracíme k té původní debatě. Abyste nám podpořili zvýšení dalšího zadlužení státu. Podívejte, já jsem vám říkal, že mluvíme o 1% z vašeho státního rozpočtu. Státní rozpočet je v řádu 800 miliard. 1% ukazuje 8 miliard. O tom, že by si vláda uměla zahrát s 8 miliardami na úkor nějaké jiné kapitoly, jen kdyby chtěla a kdyby nelpěla na některých svých tvrdošině a tvrdohlavě na některých svých věcech, tak by určitě tahle ta věc byla možná. Ale vy, pane, a dlouhodobá věc je jiná. Vy ale víte, že zhruba 80% toho rozpočtu jsou výdaje, se kterými stát nic neudělá ze dne na den. Sedne na den s nimi stát, no, nic neudělá. No, ale i kdyby jsme, no, a 20% a druhá věc, poslední věc, 20% z rozpočtu je 160 miliard, pane ministře. Takže ano, ze 160 miliard, 8 miliard je taky ještě 1/20. Vždyť jsme také dokázali velmi rychle 4 miliardy mobilizovat. Ale jak vidíte z toho, co říká paní Bobošíková, a já to prostě nevyčítám těm lidem, že prostě cítíš, že zapotřebí ta podpora víc, tak ty 4 miliardy, které jsme mobilizovali velmi rychle, jsou prostě stále málo. A na jedné straně ale vláda problém je v pozici, že neputujou od vás ty peníze. To je problém občanů a starostů. Pánové, v tomhle ale se neshodnete, ale opravdu velmi stručně. Jenom poslední věc. Prostě vláda je v situaci, kdy na jedné straně vy říkáte, musíte rychle platit, za druhé nesmíte zvyšovat daně, za třetí nesmíte zvyšovat deficit státního rozpočtu. To je prostě řešení, které nikdo není schopen v tuhle tu chvíli zvládnout v tak krátkém čase. Proto vláda přišla s tím souborem opatření, které prostě dala na stůl, a doufali jsme, že přeci jen v této situaci prostě se míň bude hrát politika a více bude rozhodovat věcně. Ale takže poslední slovo. Za prvé, existuje možnost přerozdělení uvnitř státního rozpočtu a vy to dobře víte. A za druhé, předložili jsme návrh zákona poslancem Kocourkem, aby jak zařídit použití peněz privatizace okamžitě pro tento účel. Nechcete to udělat, že si je šetříte na nějaké vaše další gripeny, místo abyste je dali na povodní poslední věc. Ne, poslední věc, paní Božík, fakt poslední. Není pravda, že ten váš návrh byl realizovaný, protože ty peníze v tom fondu privatizace budou až za rok. A jestli by lidi měli čekat rok, tak to si myslím, že bychom teda udělali. Kromě státních peněz povodně přinesly také ještě jiné peníze, a sice vlnu lidské solidarity povodně přinesly humanitární pomoc. Já tu mám otřesné svědectví vojáka armády České republiky, který popisuje hyenismus armádních důstojníků v litoměřických kasárnách pod Radobílem. Takže cituji. V litoměřických kasárnách byla zřízena stanice Červeného kříže, kde se shromažďuje humanitární pomoc. Ze stejné haly se téměř každý den zásobují sama kasárna. Na štábu útvaru se vytvářejí mohutné zásoby toaletního papíru, minerálek, hygienických potřeb. Důstojníci si objednávají holicí strojky, pěny na holení, šampony a tak dále. Když se přivezl náklad multivitamínů, byl okamžitě rozebrán. Kamkoliv se pak člověk v kasárnách obrátil, všude viděl balíky těchto lahví. Pro některé lepší věci si důstojníci dokonce sami zajedou. Člověk žasne, jak si zcela bezostyšně plní kufry svých aut věcmi, které někdo daroval pro lidi v nouzi. Robert Pavlík, filolog a voják základní služby. Co říkáte takovému svědectví, pane vicepremiére? Už 5 let modernizujete armádu. Tak v každém případě, tak ono tohle je o lidech, ale já nevím, já bych na základě jednoho tohoto výroku nechtěl dělat soud, tedy o důstojnících armády, protože já jsem zažil důstojníky armády, kteří fungovali. Co říkáte té popsané situaci, pane vicepremiére? Pokud by to měla být... Je to podepsáno, nikdo se neschovává za ne, to žádné... To já vidím jako poměrně závažnou věc a určitě si myslím, že bude věcí nejen vojenské policie, ale případně i jiných orgánů, aby se tímto zabývali. Čili tohle věc nechci zlehčovat, ale na druhé straně bych velmi nerád, aby podle tohoto výroku se posuzovala armáda jako celek, protože ti lidé opravdu zafungovali jako celek dobře. Přestože prostě můžou být nejrůznější problémy. Nevím, tohle je divné a mrzelo by mě to. Já si myslím, že valení obrovského množství věcí
pomoci, které potom je ve skladech, kde je v dramatických situacích velmi nejasná kontrola a péče, vyvolává věci tohoto typu. Já bych tímto taky nechtěl zaútočit na armádu, ale myslím, že to je vážná věc. Armáda by se na to měla velmi zamyslet, asi nejenom armáda. Určitě jo, ale fakt si myslím, že armáda jako celek zafungovala dobře. Pojďme dál. Nejvyšší kontrolní úřad dokončil šetření na Ministerstvu práce a sociálních věcí. Závěry jsou více než překvapující. V letech 1999 až 2001 ministerstvo použilo téměř 0,5 miliardy korun v rozporu se zákonem a předpisy. Tehdy byl v čele ministerstva současný premiér Vladimír Špidla. Když kontroloři nejvyššího kontrolního úřadu zjišťovali finanční toky tady na Ministerstvu práce a sociálních věcí a v institucích na něj napojených, nevěřili vlastním očím. Nesrovnalosti dosáhly téměř 1,5 miliardy. 7 stran má zpráva kontrolního úřadu a říká mimo jiné toto. Ministerstvo si najímalo a platilo firmy za to, co mělo běžně dělat samo. Nepostupovalo hospodárně při opravách a prodeji majetku státu. V institucích podřízených ministerstvu se nedodržoval postup při zadávání veřejných zakázek a především státní dotace ministerstvu posílalo tam, kam vůbec nepatřili. A to přesto, že úřad na to ministerstvo upozorňoval už před 3 lety. Jedná se zejména o výstavbu nových domovů důchodců. Velké překvapení kontrolory čekalo, když pronikli do způsobu prodeje luxusních ministerských aut značky Chrysler. 3 auta ministerstvo koupilo za 4,5 milionu. Po několika letech je všechny najednou prodalo jistému autobazaru za pouhých 450 tisíc. To znamená jedno auto za 150 tisíc, tedy za cenu ojeté Felicie. Ministerstvo tvrdí, že cenu spočítal soudní znalec. Když si ale posudek nechal udělat nejvyšší kontrolní úřad, verdikt zněl jasně. Ta nejnižší cena měla být skoro 900 tisíc. Ten náš posudek dělal Ústav soudního inženýrství v Brně. A to není jediná nesrovnalost. Úřad se pozastavuje nad tím, jak podivně rychle transakce proběhla. Nad tím, že ministerstvo nemá doklad o zaplacení znaleckých posudků. A také nad tím, že nedlouho před prodejem prošlo jedno auto po nehodě opravou. Cena za ní byla téměř shodná s tím, za kolik pak prodalo všechna 3 auta. Vyhodnotí to náš kontrolní odbor a podle toho samozřejmě vyhodnotí případně i osobní důsledky, pokud by to bylo nutné. Až třeba po personální změny. Pane předsedo, takže než začnete kritizovat vládu za nehospodárnost, víte, ty zmiňované Chryslery koupil za 4,5 milionu korun ministr vaší vlády a člen ODS Jindřich Vodička. A ten dokonce nyní v tisku obhajuje, vidíme ho právě na obrazovce pana ministra Vodičku, ten nyní v tisku obhajuje postup Špidlova ministerstva. Uznává, že údržba Chryslerů byla nehospodárná. A uvádí, že už v době, kdy s Chryslery jezdil on, měla auta plno poruch. Myslíte si, že je fér kritizovat sociální demokracii za rozhazovačnost, což často děláte, když se za vaší vlády kupovala tak drahá a tak poruchová auta? Tak já o tom, že si pan ministr Vodička kdysi koupil Chryslery, vůbec netuším, ani si to nejsem vědom, že něco takového bylo. Já bych to určitě v žádném případě neudělal a tohle nechci v žádném případě hájit. Myslím, že ale spory o něčem jiném. Spory o tom, že ta auta stála něco a teď se prodala za směšnou cenu. A o tom bylo to dobrozdání. Ano, ale tady pan Vodička říká, myslím, že tyhle staré vozy prodali za docela slušnou cenu, protože on se o Chryslery zajímá, jak tady vysvětlí. Nechci komentovat pana Vodičku v žádném případě. Já bych chtěl říct jinou věc. NKÚ je nezávislý kontrolní úřad, je zřízen proto, aby nepodléhal vládě, aby kontroloval všechno, to znamená i vládu. On dělá své dobrozdání a v daném případě dokonce ten jeho nález se stal přílohou státního závěrečného účtu, který vláda poslala všem poslancům ve 200 kopiích, aby to projednali. Takže i vláda to bere podle mého názoru jako vážnou věc, že kdyby tak nebrala, tak by to nepřiřadila jako přílohu k státnímu závěrečnému účtu. A já si myslím, že to, že se tam říká, že bylo porušeno celkem 8 zákonů, přesně se vyčíslují, které jsou to zákony, je věc, kterou není možné bagatelizovat, není možné říci, že pouze došlo k několika přehmatům nebo došlo k špatnému zaúčtování té či oné veličiny. Já vím, že někdy v náleze kontrolního úřadu jsou věci tohoto typu, spor o účetnictví, ale v daném případě jde o věci závažnější, jestli je to 35% všech výdajů, které ministerstvo v té době pro tyto věci udělalo a 35% jich je špatně udělaných v rozporu se zákony, tak je to věc vážná a já si myslím, že není možné vyjmout z toho vinu
dnešního premiéra, bývalého ministra, za jehož éry se to stalo. Na to jsem se právě chtěla zeptat. Pane vicepremiére, pan ministr Škromach přiznal, že z té záležitosti vyvodí důsledky, že ji zkoumá a řekl, že vyvodí případně i důsledky třeba po personální změny. Jak si to máme vysvětlit? Znamená to, že by se to nějak konkrétně dotklo ty personální změny dnešního premiéra? Tak já myslím, že každý ví, že za konkrétní věci na ministerstvě vždycky zodpovídají jednotliví úředníci, kteří mají tu působnost v kompetenci. Ale počkejte, například předseda poslanecké sněmovny Zaorálek v souvislosti s kauzou Srba jednoznačně tvrdil, že ministři zodpovídají za své podřízené. Jedna věc je politická zodpovědnost, druhá věc je skutečná zodpovědnost, co ten ministr může ovlivnit. Já mám také zkušenosti z některých kontrol na našem ministerstvu a prostě řada problémů, na které NKÚ ukáže, jsou věci, kde opravdu to má hlavu a patu to poukázání a je zapotřebí se podívat, kde se stala chyba. Někde prostě ten rozpor zůstane v pohledu na věc. Já začnu od těch aut. Tam je problém, já tady ty posudky mám. Prostě jsou to posudky soudních znalců, že ty auta mají hodnotu jedno 180 tisíc, druhý 130 tisíc, druhý 140 tisíc. NKÚ třeba kritizoval to, že se do jejich oprav dali velké peníze. Já to tady také mám v 94. roce asi 620 tisíc korun. Ale problém je, že to jsou peníze, které, a to už NKÚ tam neuvádí, byly hrazeny z pojistky. To nejsou peníze, které platili daňoví poplatníci. Či takovéhle niance třeba jsou věci, které to posouvají významově trošku někam jinam. Ale jinak ty auta jsou, pokud vím, byly dost... Podružné, celou finanční část. A byly i dost neprodejný, potom snad v těch bazarech, nevím, jestli se i prodali ještě teď. Pojďme tedy k té osobní zodpovědnosti nyní premiéra Vladimíra Špidly. K tomu bych se chtěl dostat. Ten problém spočíval v tom, že se restituovalo po roce 80. řada objektů, kde byly domovy, důchodci, pečovatelské domy a parlament do zákona dal, že je 10 let ochranná lhůta, kdy tam tato zařízení zůstanou, přestože to je, bude majetek toho restituenta a vyčlenil 4 miliardy korun na to, aby se postavili nové domovy důchodců. A NKÚ tvrdí v té zprávě, že ty 4 miliardy korun měly jít na nákup nových objektů. Ale v zákoně je napsáno, že vždy určena koupi nových objektů nebo jejich následnou rekonstrukci. A ministerstvo práce a sociálních věcí v některých případech přistoupilo na to, že převedlo ten třeba domov důchodců restituentovi, ale vyplatilo se to od toho restituenta koupit a následně dát peníze na tu rekonstrukci. Čili to nejsou peníze, které by skončily někde prostě nedobře využité. Ale prostě volil se postup, kdy bylo ekonomičtější ten konkrétní třeba domov důchodců nestavit na zelené louce úplně nový, ale odkoupit od toho restituenta. A to je ta niance, kde se s NKÚ oni dohadují. A druhá věc, kde možná porušení zákona bylo to, že po těch 10 let ve své podstatě se z těchto těch peněz nemělo do těch domovů důchodců investovat. Mnohde byly podmínky pro naše seniory velmi, velmi nedobré pro konec minulého století. Byly třeba pokoje, kde byly po 12 lůžcích seniori a MPSV k tomu, aby tu situaci řešilo, v některých objektech přistupovalo k rekonstrukcím tak, aby v domových důchodců se zlepšila situace. A to je to, co třeba dnes je vyčítáno, že některé peníze se takovýmhle způsobem nehospodárně využijí do objektů, které třeba po 5 letech, po 7 letech byly převáděny těm restituentům. Ale nejde o peníze, které by se prostě někde ztratily. Prostě ty peníze se využily na to, co sloužilo seniorům v domově důchodců. Čili já jenom říkám, že je zapotřebí vždycky oddělit, co je použití s rozporem v rozporu se zákonem, a pak o tom není pochyb, a pak co je použití v rozporu se zákonem, ale jiný zákon třeba ukládá tomu ministerstvu nějaké jiné povinnosti. Nechme vyjádřit pana předsedu. Já si myslím, že pane ministře, tohle je zapletání se, protože představte si, že je normální soud a že zločinec se hájí tím, že sice udělal tento trestný čin, na který podle zákona nemá nárok a právo udělat a zaslouží mu trest, ale že on to myslel dobře. Jo. To přeci takováhle úvaha nemůže být. Podívejte, podstatná věc je ta. Já znám tento problém, protože ten vznikl za nás, jestli 10 let, co máme, jak to máme vyřešit, jak máme zajistit, aby přetrvávala sociální péče a podobně. Proto také vím, v kterých ústavech sociální péče se to stalo a podobně. Ale věc je jiná. Já jsem si pozorně prostudoval ten nález.
A v tom nálezu se mimo jiné říká, že 3 roky po sobě v podobných zprávách NKÚ byly výtky obdobného typu adresovány. Já si nedovedu představit, že bych byl ministrem, dostal bych 1 rok tento nález NKÚ, nesvolal bych vrcholnou poradu vedení, neřekl bych, to už se nesmí opakovat, ten je zodpovědný, já si to zkontroluju a tak dále a tak dále. To je o té osobní zodpovědnosti ministra. Ne o tom, že on prodává ojetá auta. To určitě vy taky neprodáváte na ministerstvu ojetá auta. Ale jde o to, že jestli mě NKÚ dá v roce 99, 2000, 2001 tyto nálezy, tak si nedovedu představit, že by nebylo svoláno kolegium ministra, kde se rozdají jednoznačné úkoly. Stavili se to podruhé, tak to už bych vyhazoval vejti ministrem. Takže tady o tomhle mluvíme, ne o polemice, jestli bylo porušeno 8 zákonů, jak je tam vypočítáno, zákon o rozpočtových pravidlech, zákon o zadávání veřejných zakázek, zákon o účetnictví, dokonce zákonník práce a tak dále. Takže o tomhle to mluvíme, když mluvíme o politické zodpovědnosti. Ale k tomu ta pozice naše je daleko jednodušší, protože tehdejší ministr Vladimír Špidla zřídil udělal nějakou restrukturalizaci na ministerstvu, zřídil nový odbor investiční výstavby, který měl za úkol provést rekapitulaci všech problémových investic a přijmout opatření a předložit návrhy, které povedou k tomu, aby se víc tato situace nezopakovala. Čili to tehdejší ministr práce a sociálních věcí a dnešní premiér učinil. A mimochodem v tom vládním usnesení, které vláda ve středu projednávala, je také uvedeno, že stávající ministr práce a sociálních věcí, tuším, že do 30. června, musí vyhodnotit právě tato přijatá opatření, včetně té případné personální zodpovědnosti konkrétních úředníků. Úředníků nebo i politiků, pane ministře, o tom to totiž je neustále. O tom to je, protože to já, až se stanu zločincem, tak se budu hájit u soudu, že jsem měl dobré... Tady nejde o žádné podezření z nějakého trestného činu. Já jsem mluvila o zodpovědnosti úředníků nebo i politiků. Ale já reaguju na to srovnání s tím zločincem. To prostě to srovnání absolutně není na místě. Protože ty peníze byly využity v souladu se zákonem, jak tvrdí ministerstvo práce a sociálních věcí, protože ten zákon hovoří o tom, že prostředky mohou být na koupi objektů a jejich následnou rekonstrukci. MPSV tvrdí, že koupit starý objekt a rekonstruovat je totéž jako koupit úplně nový objekt. Je to výkladový problém. Pak polemizujte s NKÚ, pak vezmeme tento nezávislý úřad v potaz a řekněme, že je nekvalifikovaný. To je jiná úvaha. Poslední věc, pokud se podíváte na tu zprávu, mám pocit, že tady paní Bobošíková měla, uvedeno přesně toto, tento rozpor, který uvádí ministerstvo práce a sociálních věcí, že se na tomto neshodli s nejvyšším kontrolním. Pane vicepremiére, já tady mám návrh průvodní zprávy k závěrečnému účtu kapitolu Úřady vlády v České republice. To bude hoří. A tam jsou věci, které nejsou tak polemické, které jsou nesmírně zajímavé a já některé samozřejmě divákům ráda sdělím. Takže například Úřad vlády překročil svůj rozpočet o 53 milionů korun, mimo jiné i proto, že si koupil rolbu za více než 3 miliony korun. My jsme tady slyšeli o tom, jak je nutné investovat do domovů důchodců. Jistě nikdo to nepopře, ale můžete mi říci, když potřebujete peníze pro učitele, pro domovy důchodců, když máme porodnici, ve které padá strop, proč potřebuje Úřad vlády novou rolbu? To nechápu a myslím si, že je to naprostá hloupost, že to někdo udělal. To nemá smysl. Nebudu obhajovat věci, o kterých nejsem přesvědčený, že jsou špatné. Já bych vám napověděl. Já myslím, že Úřad vlády má jistou chatu nad Špindlerovým mlýnem, kde se v zimě nedostanete bez rolby. Je ta chata strašně málo použitelná tou zoufalou vzdáleností od všeho. Já jsem jenom zkontrolně se tam byl jednou podívat, ale samozřejmě se tam nikdy se neubytoval a podobně. Nevím, myslím, že kdyby to náhodou Úřad vlády prodal, tak by udělal lépe a nemusel by zatěžovat daňového poplatníka. Já můžu jenom říct, že potom ani nevím, že Úřad vlády má takovouhle chatu a myslím si, že prostě hlouposti nemají smysl se hájit a určitě se k tomu bude muset někdo vyjádřit. Já si myslím, že paní Hošíková vytáhne něco fundamentálnějšího. Pane předsedo, to vás možná potěší. Úřad vlády si vymohl 13 milionů korun navíc na zabezpečení činnosti ústředního útvaru pro personální a vzdělávací činnost ve státní správě.
Víte, já tady mám takovou věc. Já tady mám text, který je z ministerstva školství. A jak jsem podrobně zjišťovala, tak ten text je psaný přímo tento týden v kanceláři ministryně školství pro jeden internetový deník. A v tom textu je slovy osm, je to prosím text z kanceláře ministryně školství určený pro veřejnost, je tam 8 pravopisných chyb. Možná, neminula že to se... francouzského licea, možná, že neminula to se... Nemluvme o francouzském liceu. Mě jenom zajímá, jestli se ta činnost vzdělávacího útvaru pro státní správu za 13 milionů neminula účinkem. Tak nejdřív věcně je to tak, že to... Těch 13 milionů korun na to vzdělávací středisko, to je relativně mandatorní výdaj, protože se schválil proti vůli ODS, to seriózně podotýkám, zákon o státní službě, který vyžaduje, aby existovalo centrální personální vzdělávací středisko pro špičkové státní úředníky, ale to ještě nezačalo fungovat, to teďkom v tomto roce teprve se rozbíhá tohleto středisko. Čili to je na rozdíl od té rolby bych chtěl 13 milionů nekritizovat, protože to vyplývá ze zákona. Druhá věc je, co se týče toho textu, na který ukazujete, tak asi není pochyb o tom, že to rozhodně nepsala paní ministryně Busková. No právě to asi psali ti úředníci, tak proto se ptám na efektivnost toho vzdělávání, jak já z toho nepodezírám, že by si sedla k počítači. Tak já si myslím, že toto středisko rozhodně nebude vzdělávat státní úředníky v pravopisu, ale v každém případě. A neměli by umět pravopis, pane ministře? Měli by umět pravopis, ale myslím si, že v tuhletu chvíli prostě jde-li o těch 13 milionů korun, že to zase příliš nesouvisí s tím. Toto je spíš problém na ministerstvu školství a nevím, kdo to tam paní ministryni Buskové dělal. V každém případě mám pocit, že Petra Busková šlápla některým lobbystům dost na kuří oko v poslední době. A proto píše její kancelář s pravopisními chybami? To je taky otázka, kdo to tam právě psal. Aha. Ne, ale já si myslím, že nezamotálejme tu situaci. Podívejte, tady nejde vůbec o to, jestli úřad vlády použil rozumně nebo nerozumně 13 milionů. To já nechci zpochybňovat. Na první pohled si myslím, že zřizovat takovýto útvar je hloupost. Ale budiž vznikl, a to ať posoudí někdo jiný. Ale tady jde o to, že jsou to nadschválené peníze státního rozpočtu poslaneckou sněmovnou. O to tady jde, že ano, to je proti milionů tomu, a přeci ten daň občan České republiky prostřednictvím poslanců má jedinou možnost, jak kontrolovat vládu v tomto smyslu, že jí schválí rozpočet a řekne, ty úřady vlády můžeš využít během roku 2002 tolik ano. a tolik, no 2001 tolik a tolik peněz. O tomhle to mluvíme. Nespochybňujeme, jestli je vyhodil na užitečnější. Já jsem také na začátku řekla, že v rozporu se schváleným rozpočtem utratil 53 milionů korun. Ale problém je, že v průběhu roku se schvalují zákony a ten zákon o státní službě byl jeden z těch, kdy byl schválen zákon o státním rozpočtu, pak byl přijat nový zákon, ze kterého vyplývají nové nároky. Ne, tady se budeme motat kruh, pane ministře. Já vám na to řeknu, že přesto jste si koupili rolbu. Vy řeknete, byla to hloupost, ne, to bychom se... Já se vám říkám, že rolbu hájit nebudu. Mám připravenou velmi pikantní závěrečnou tečku, když dovolíte, pojďme. Děkuji. Veřejné mínění v Itálii, ale i v jiných evropských zemích pobouřila jedna reklamní kampaň. V té se objevují jen spoře oděné krásky. To by asi leckomu nevadilo, ale problém je v tom, že krásky propagují rakve. To, co právě sledujete, nejsou obrázky z hanbatých časopisů. To je reklama jedné italské firmy vyrábějící rakve. Jak vidíte, sličné poloobnažené děvy už nepropagují jen auta a šperky. Udělali jsme to jen proto, abychom zvýšili u zákazníků zájem o naše zboží a zároveň je trochu pobavili. Tak třeba toto je model Otec Pio s bohatým květinovým vzorem. A tento řecký typ je sice bez madel, ale za to s pracně vyřezávanými ornamenty. A konečně model Madonna, ten je vyzdoben křížem na víku. Aby si potenciální neboštíci mohli ještě lépe vybrat, vydala pro ně firma i podobně stylizovaný kalendář. Mezi Italy vzbudila tato reklama opravdu rozporuplné reakce. A jak se na ní dívají lidé u nás? V dnešní době jako to beru. Je to hnus. Na rakve? No to je síla, to je strašný. Krásky a rakve, to je takové trochu neobvyklé sepětí, nicméně váš ex-předseda Miloš Zeman dobrovolně ulehl do pomyslné politické rakve, sám mi tady říkal ve studiu, že se mám přijít zeptat za několik let jeho rakve na Vysočinu. Vy ho ale nyní exhumujete a nabízíte ho občanům jako, řekněme, příštího prezidenta. Dáte mu svůj hlas, pane místopředsedo, v tom referendu, které nyní bude? Tak já myslím, že v první řadě záleží na Milošovi Zemanovi, aby se jasně vyjádřil, on to zatím neudělal.
Pokud se vyjádří, dáte mu svůj hlas vy osobně? Pokud se vyjádří jednoznačně, tak nepochybně se zařadí do toho seznamu jmen, které nabídneme veřejnosti, protože my chceme, aby veřejnost měla možnost se vyjádřit k tomu, koho sociální demokracie bude nominovat. Fakt, já nyní zkoumám váš názor jako druhého nejdůležitějšího muže sociální demokracie. Od 22. října budou mít možnost lidé se svůj názor vyjádřit. A co se týče mého hlasu, tak já si samozřejmě také počkám na to, co budou jednotliví kandidáti prezentovat. Protože to není jenom o tom, někdo je jasně transparentní. Miloš Zeman asi toho moc o sobě říkat nemusí, ale jiní kandidáti ano, tak si na to počkám. Takže